V sobotu 27. června se uskutečnil jubilejní 10. ročník triatlonu Dobřišský tvrďák. Při dopolední prezentaci na Vlašce jsme využili jedné z mála volných chvilek ředitele závodu a položili mu pár otázek. Letos probíhá již 10. ročník závodu Dobřišský tvrďák. Můžete nám ho v krátkosti představit? Tak Dobřišský tvrďák je triatlon. 10. ročník vlastně slavíme jubileum i sportovní klub Vlaška. 10 let, 10 ročníků prostě od 33 účastníků přes 55, pak jsme překonali stovku, v loni jsme měli 160 lidí. Počítám, že dneska snad budeme mít tak nějak asi podobně 150-160 lidí na startu. Půlka hobíků, ta druhá půlka to budou ty, co k ním zhlížíme, co je nikdy nedoženeme, ale prostě snoubí se tady při tom závodě vysoká sportovní úroveň s tím, s tou možností si zasportovat, třeba přestat kouřit, začít něco dělat. No. Kolik bude organizátorů a kdo všechno se podílí na organizaci? Tak jsou to třeba lidi, kteří nejsou vůbec vidět, máme lidi na občerstvacích stanicích, máme lidi na hladině, kteří střeží životy. Ten tým čítá cirka 20 lidí, kteří prostě se na tom podílejí. Moje manželka mě strašně podporuje, to je prostě jenom to, že mi dává čas na tu přípravu, nehledě na to, že samozřejmě se aktivně podílí na té přípravě. Hlavně to zdraví říkáme lidem, aby prostě dávali pozor, aby nehnali. Nejsme takový závodníci, který prostě soutěžejí o život. Chceme si to užít a ve zdraví se všichni vrátit. Jsme připravení za každého počasí, máme bojovného ducha, takže já si myslím, že si to všichni užijeme. Tak jo, děkuji za rozhovor. Úderem 1 hodiny odpolední u rybníku Papež začal Dobřišský tvrďák startem žen. Nechali odradit teplotou vody. Ke startu připravit a do 10. ročníku Birdman Adventure start! Po obeplutí dvou bojí zamířili ženy ke břehu a rychle do depa osedlat kolo. Takže 15 minut po ženách se vrhli do vody také muži. Po odjezdu všech závodníků z depa organizátoři celé depo bleskově přesunuli od Papeže ke sportovnímu klubu Vlaška, kde končila cyklistická část triatlonu a začínal běh. Ti nejrychlejší přijížděli v zápětí. Zatím někdo dohlednu. Tam. Takhle. 81, kudy? Tady doprava, no. No, děkuju. Na vítěze jsme čekali 1 hodinu 44 minut a 16 vteřin. Tímto časem zvítězil Tomáš Martínek z Tri Expert týmu
a jako druhý v kategorii M1 dokončil triatlon Pavel Škába z Prahy 5 a třetí místo obsadil Lukáš Nový z týmu BH Triatlon České Budějovice. První místo v kategorii M2 vybojoval František Bulava z TT Loco Beroun, druhé místo v této kategorii obsadil Filip Kahoun z FTB Příbram a třetí byl Petr Švarc z Tri klubu Příbram. Takže to je kategorie M2 bez Petra Švarce. V kategorii M3 zvítězil Vladimír Kříž, podbrdský ski klub, druhý byl Jan Král z TSK Praha a třetí Přemysl Panuška z VK Blesk. První místo kategorie M4 vybojoval Jiří Milfajt ze Sokola Dobříš, druhý byl Michal Urbánek z Bohemian z Praha a třetí Josef Krejza ze Sokola Mníšek pod Brdy. Přeju vám další dlouhý léta sportování a vůbec takovýhle kondice. První ženou v cíli byla Jitka Debnárová z Dobříše. Druhé místo ve stejné kategorii, tedy Z2, vybojovala Petra Stočesová z Havis Intimate týmu a třetí byla Jarka Panáčková z týmu VK Blesk. Tak dámy dostávají i kytičky, ty jsou od Martiny Krátké z Letýci z Dobříšského květinářství. A v kategorii Z1 zvítězila Jarka Rejmanová z týmu Žižkovských Tigrů, druhá byla Sáva Novotná, toho času na mateřské dovolené, a bronzovou příčku obsadila Alena Duvková z kajaku Děčí. Takže děkujeme. Večerním vyhlášením pořadí všech účastníků a následující veselicí byl završen jubilejní 10. ročník Dobříšského tvrďáka. Thank you.